I když v kalendáři je teprve začátek ledna, pokračuje na Vsetínském městském úřadě příprava projektu rekonstrukce koupaliště u Průmyslovky na sportovně relaxační areál. V prosinci minulého roku se konalo i veřejné projednávání s občany. Oslovil mě tam pán, jestli bych do toho dal já svoje vlastní peníze, tolik peněz. Takže já na to říkám, že ta odpověď zní, že ano, kdybych byl podnikatel, tak bych to asi zvažoval, ale protože město může být podnikatelem do určité míry a musí uspokojovat i potřeby lidí, tak proto někdy musíme ty peníze opravdu dát tak, aby se uspokojila potřeba na úkor toho, že budeme vydělávat. Město plánuje do realizace rekonstrukce investovat 35 milionů korun. Areál by měl v nové podobě sloužit návštěvníkům více jen než 2 měsíce v roce. I o tom bylo dnešní jednání s projektanty. Gro toho je dneska, jak oddělit vlastně to koupaliště, tu vodní plochu, potom od té další části areálu, tak aby opravdu, jak jsme deklarovali, nebo jak bychom rádi, aby to bylo pro díl než 2 měsíce v roce použitelné. Vedení města kromě veřejného projednávání s občany diskutovalo o nové podobě koupaliště i s maminkami v mateřském centru. Navíc teď přichází i s další možností pro ty, kteří by se chtěli s projektem ještě seznámit. Nemyslím, že by mělo být ještě další veřejné projednávání, to bylo. Ale samozřejmě, že nic není tajné a já nechci, aby to bylo tajné, takže jsme se dohodli, že uveřejníme tu studii na našich webových stránkách. Se svými případnými návrhy by si ale lidé měli pospíšit. Plánuje se totiž, že práce by mohly být zahájeny už na podzim letošního roku. Dokončení celého areálu pak před letní sezónou 2014. Navrhovanou studii zájemci najdou na webových stránkách města Vsetína.